Nehodu lanového vlaku v Kaprunu zná skoro každý. Pád vysuté lanovky 3. února 1998 ve skiareálu Alpe Cermis nikdo. Pojďme se podívat, co této katastrofě předcházelo a proč k ní vůbec došlo. Když se v městečku Calvoléze v roce 1976 zřítila lanovka kvůli technické závadě, zemřelo zde 42 lidí. Žádná horší havárie lanovky se nikdy nestala. To nikdo ale netušil, že o 22 let později, 3. února 1998, tuto gondolu potká další katastrofa, při které zemře dalších 20 lidí z Německa, Polska, Belgie, Nizozemska, Rakouska. V 15 hodin 10 minut se kabina rozjela k vrcholu, ale už o 2 minuty později přeřízlo tažné lano americké vojenské letadlo Prowler, které pilotoval Richard Ashby. Kabina padá k zemi z 80 metrů, všech 20 lidí je mrtvých. Druhou kabinu zachránila nouzová brzda, v té je jen průvočí. Letadlo s potížemi přistálo na základně Aviano necelých 100 km od lanovky. Spolu s Ashbym byl v letadle i navigátor Josef Schweitzer a další dva kolegové. Okamžitě se rozjelo vyšetřování s cílem určit viníka tragédie. Letadlo letělo příliš nízko, v době střetu asi jen 100 metrů nad povrchem a při příliš vysoké rychlosti. Přitom předpisy dané italskými zákony nařizovaly letět minimálně 600 metrů nad povrchem a při rychlosti do 800 km v hodině. Případ převzal americký vojenský soud v Jacksonville v Severní Karolíně a u soudu stanul pouze pilot a navigátor Schweitzer. Obhajovali se nefunkčním výškoměrem, avšak bylo dokázáno, že po přistání fungoval. A pak přišel verdikt. Oba obžalované shledal soud nevinnými. V celé Itálii to vyvolalo nepokoje a protiamerické demonstrace. Část politiků chtěla stáhnout americké vojáky pryč ze země. William Clinton, tehdejší americký prezident, se Italům několikrát omluvil. Ale ani omluva, ani odškodné 35 milionů korun za každou oběť od italské vlády nestačila za smrt 20 lidí. Amerika pak zaplatila 3/4 odškodného. Potom ale přišlo druhé obvinění, tentokrát za maření soudního procesu. Posádka letounu totiž měla na palubě kameru, na které byla událost zaznamenána. Kapitán Ashby nařídil navigátorovi pásku zničit. Za to mu hrozilo až 10 let vězení, ale obhájce to usmlouval na 6 měsíců. A to je vše. Co si o tom myslíte vy? Byl trest dostatečný? Napište mi to do komentářů. Pro více takových videí dejte like a odběr a sdílejte tohle video ostatním. Já se s váma loučím. Čau.